I am under the water. Please help me. Here too much raining. Lidi, dneska tu máme Escape the Duolingo a musím utéct z Duolingu. Takže, jdu tady sám. A uvidíme, jestli mě Duolingo zabije nebo ne. Ale když vám ozvu a začne hrát. Tak to už začalo. Jsem v chapter 1. A tady je nějaký obchod. Tady mám. Tady je ta. Tady je hudba přesně jak to v Duolingu. Teda, co to malo? Ve Stranger Things. Co je? No dobrý, já se asi jenom převlíkám. Do pracovního, jak se říká. Takže, asi, OK. Takže, jsem se zeptat. Aha. A co máme udělat? Jo, vypnu to rádio, je strašný. Dobrý, takže, dusík. Co máme udělat? Jo, už vím, tady. To dělat hodinama. Tak co jsem s tím udělal? Co to tady je? Já to vezmu převed. No, musím tady uklidit. Fuj. Musím to uklidit, ale to bylo hezký. Nemůže to být tak hnusný. Už já jsem chodit zákazníci. A to je nejdůležitější. Uklízím. Mám to ještě něco? No. Už jenom tamhle. Co? Už to je policie. Teď byla policie normálně. A co mám dělat teď? Jo, mám se s ním popovídat, starým. Wait for a customer. Mám počkat na zákazníka. Hello, how are you today? Co? Hola. No. And he just give me stuff, bro. What? Thanks for shopping. Nekradeš? Hej! Krade! Mám doplnit zboží. Jdem na to. Jdem na to. Beru zbožíčko. Doplním ho tam. A proč to doplňuji někam, kde to zboží ani není? Jako neříkám nic, ale je to trochu zbytečný. No, je to trochu zbytečný. Ale nevadí, je to Roblox. Bro, v klidu, jenom jsem doplnil regál. Kamo. Musím ještě někoho tásknout. Telefon zvoní. Tady. Vítáme. Hello. OK. Rozumím. Nebo to nějakého zákazníka. Počkej, co to tam je? Wait. Proč tam je Duolingo? Nebudu se radši na něm koukat. A co tu dělá?
Počkej, tak ještě 5 minut. Ještě 5 minut. 5 minut! Ne, to jsem Duolingo. Takže, aha, mám vynést koše. Nebudu. Co to je? Já si budu vynášet koše, než se učit španělsky. Jednou jsem to zkoušela. Ne. A když opravdu, bez tak tady bude jumpscare, já to vím. Já vím, že teď bude za mnou. Počkej, tam to bylo to. Já můžu na střechu. Radši to obejdu. Dobrý, takže tady nic není, jdu na zpátek. Wait for customer, takže tam už podle mě bude. Je tak druhý Duolingo a ty jsi vzdal 5 vteřin. Wait. Kámo. Wait, kam všichni zmizeli? A kdo teď za... Pane, proč máte zpan tady? Brach, your rich steak. To se potřebuje. Customer, so rude. Nevím proč. Bro. Nech mě, to je můj work. Můj work. Moje práce, vypadni. Nekrať a nekrať, hele. Dobrý, běž. Počkej na další úkol. Mám jít na tohle. A kde jako? Jo, tam byl, tady ty než tam. Tamhle. Dobrý, uděláme flashback, nevím, jak se tam dostat. For customer mám počkat. Počkej, kamera. Elvis Presley! Elvis Presley ke mně přišel. Dobrý den, pane, co budete chtít? Myslel jsem si, že jsi dal moc bonbonků a vnežil ses, ale ty žiješ. To je dobrý. I'm learning English, so my English very bad. No, tak přijdu Duolingo. Já se bojím, teď přijde Duolingo a se jdu schovat. Mám zavolat policii. Duolingo stolen, no. No jasně, típli to. Ha, pomoc. Se bojím. Se bojím. Ne. Dobrý den, paní, co potřebujete? Bojím se vás hodně, ale musím tady pracovat. Já radši budu pracovat a vydělat ty prachy. Mají se naučit španělštinu. I came here some Spanish. Oh, vaši Marlion. Co to je? Jo, běž někam. Nechci tady už Duolingo lidí. Počkej. Proč ty najednou ten Duolingo? Já jsem se třeba legálně. Já jsem pokakaný. Já jsem pokakaný. Já nevím, proč já jsem pokakaný.
Prosím dveře, zamkněte se nějak, nebo něco, udělejte. No tam, kámo, to nemohli říct dřív, kudy mám jít? Já musím to tady obcházet jako úplnej Emil, vole. No samozřejmě. No vole, samozřejmě. No nemohli říct, prosím, nemohli. Nemohli. Počkej. Dobrý. Selek. Já přísahám, že já dostanu infarkt při tomhle. Když tak chci mít pohřeb to. Jo, vlastně chci mít pohřeb. Hopsáku. Nebavím, na Comic Conu. Nejlepší na světě. Miluju Comic Con. Tam ten pohřeb, když tak, jo? Na Comic Con. Prostě work. Neworkujete, protože jsi tím dal další lekci. Duolinga. Chápeš to? Chápeš tu libovečku? Jak I'm coming for. Tiny. Nic jste neslyšeli. The evil bird, it's coming. Hide. Prosím, že mě nenajde. Jdi pryč, prosím. Já jsem posílám. Prosím, jdi pryč. Dobrý. Já se jako dostanu ven. Říkám, pomocte mi. Zůstanu. It is not the ending. The police come and curse Duolingo. Months later, the day. Další den. Lidi, tak tohle to je asi všechno. Rád jsem vás tady viděl. Doufám, že vás to bavilo. A asi čau.